pomyslíme na střední Čechy, tak nás možná napadne to centrum toho království, ten základ té české identity. Rudolf II. Nebo Karel IV. Či husité. Jo, ale pojďme se na to podívat z hlediska surovin. Střední Čechy jako stará hornická oblast pomohla vzniku českého království tím, že dodala peníze na politické, stavební a vojenské projekty. Zpočátku to bylo zlato z Jílového, později stříbro z Kutné hory a ještě později železo, které stálo u zrodu průmyslové revoluce a celkového rozvoje české země. Jílové je slavné hornické město. Od středověku zde bylo těženo zlato na desítkách, možná stovkách šachet. Místní montanistické spolky objevují doly, které tehdy jménem znalo celé české království. Spolek Jámy objevil slavný důl Panny Marie Vítězné. Jehož spolumajitelem byl barokní malíř Petr Brandl. Při zahájení dolování staří horníci narazili na těžké zlaté nugety. Podle archivních záznamů se tady průměrně ročně vytěžilo 3 až 3,5 kg zlata. Náš spolek, který se jmenuje Jámy, jsme hornicko-archeologický spolek, neděláme jenom tyto práce a začali jsme s tím, že tento důl se budeme snažit co nejvíce stabilizovat, aby neohrožoval jak nás, tak lidi na povrchu. Samozřejmě ty práce jsou zatím jenom takové přípravné s tím, že třeba někdo po nás to dokončí. Ten důl, to je práce na generace, stejně jako třeba práce na katedrále nebo na kostele. Veškeré chodby a i dobývkové prostory bývaly starcema zasypávány z důvodu náročného těžení na povrch a samozřejmě tím, že tyto prostory byly zasypávány, tak důl zpevňovaly, aby se nesesl. My zde používáme jednoduché nářadí, kýbl, hornickou kratku, dáme do kýbu, hodíme to o kus dál, pak zase o kus dál a tak to pokračuje, dokud tento prostor není odtěžen. Členové spolku důl vyklízejí ve volném čase a na své náklady, zatím bez jediné koruny dotace ze strany města či kraje. Jejich nadšení a zápal to nezastavilo. Ovšem díky vlastním skromným prostředkům tahle práce postupuje jen pomalu. Teď se nacházíme v jedné z mnoha středověkých dobývek tohoto dolu. Tato dobývka byla původně zasypaná až do výšky mých ramen. Zde je vidět skalní blok, který jsme odsekávali, tak, aby se zde dalo pohodlně procházet. Při odsekávání tohoto balvanu jsme zde učinili výjimečný nález, a to je nález kovového lojového kahanu. Může to souviset se zprávou z roku 1755, kdy se uvádí, že zde byla prováděna obhlídka dolu, který byl z části vyzděn a z části ražen v pevné skále. V roce 2014 se montanistům podařilo odvodňovací štolou Václav dostat se do centrálního jílovského revíru. Byla to děsivá práce, protože museli zmáhat nějakých 75 metrů závalu. Tato práce je dělaná s podporou Středočeského kraje a je to jako něco naprosto oprávněného, protože si umím představit, že až jednou bude celý ten komplex otevřený turistům od středověkých dobývek až po dolování 20. století, tak se může jednat o stejně slavný objekt jako Koněpruské jeskyně nebo možná i hrad Karlštejn.
z nejslavnějších žil Jilovského pásma se jmenuje Šlojíř. Je budována tímhletím krásným bílým masivním křemenem, ale zlato samotné je vázáno na tenké žilky šedavého křemene a místy se tady zlato dokonce objevuje v podobě takzvané zlaté smetany, a to jsou telluridy zlata. Vlastně na málo kterém zlatém ložisku českého masivu můžeme spatřit zlatou žílu v takhle krásném, skoro by řekl, středověkém vývoji. Nejvýznamnější období jilovského dolování se odehrává ve 13. a ve 14. století a úplně určitě před husity. Tady jsme v jednom z těch vzácných míst v dobíce ze 14. století. Stojky, které tady vidíme, jsou ještě původní z té doby. Když se pustíme dál po žíle, tak se dostaneme do dobývek, které jsou tak úzké, že máme problémy se vůbec jimi dostat dál, a tím víc si vážíme práce tehdejších horníků. Jo, to já popolezu a už se nikdy prostě neprotáhnu nahoru. Tak já tady takhle zůstanu viset. Velké dobývky a kilometry chodeb dolu Pepř byly vyraženy až v 50. a 60. letech minulého století. Občanské sdružení Montanika tady buduje skanzen, jehož asi 5-kilometrová trasa bude ukazovat jak pozůstatky ze středověké těžby, tak moderní hornickou činnost. Část trasy by návštěvníci měli urazit důlním vláčkem. Rádi by zde zachovali původní prostředí a veškerá zařízení, která souvisela s moderní těžbou, aby návštěvníci měli kde získat představu o hornické práci a udržování dolu v době, kdy v Čechách a na Moravě nejspíš nezbude ani jediný činný hlubinný důl. Kutná hora je klenot království českého. My jsme Kutné hoře věnovali celý jeden díl v minulém cyklu podzemních Čech, tak možná jenom připomenu ty základní a nové údaje. Především dolování v Kutné hoře, to hlubinné, začíná rozhodující měrou po roce 1250. Během dalšího století je dosaženo hloubky 400 a možná až 500 metrů. Kutná hora se tehdy stává evropským ložiskem, které možná dávalo až okolo 20% evropského stříbra. Pracovalo tady pravděpodobně okolo 2000 horníků. Samotné Kutné hoře se stalo to, že tady velice aktivně působí skupina lidí, kteří objevují nové doly, a tak se podařil naprosto jedinečný průnik do středověkého dolu v údolí Bilanky. Všimněte si to, že kdyby se jeskyňářům podařilo protáhnout se tím Grejvským pásmem, tak se jim otevře víc jak 1 kilometr dlouhá žilná struktura s pravděpodobnými středověkými doly. Pokud se na celou věc podíváme v detailu, tak to je výřez ze staré mapy a tohleto červené je ten nově objevený důl. Poměrně jasné jsou ty severojižní větve, ty jdou po žilných strukturách, ale co ta nejdelší a asi nejstarší chodba? Buď to je odvodňovací, anebo pravděpodobně se jedná o průzkumné dílo, které mělo za úkol zjistit, jestli tady není těch žilných struktur ještě několik.
Dopředu jsme byli varováni, že vstup do dolu je velmi úzký. Tak jsme se na to museli dobře připravit. Kameru a další zařízení jsme upoutali na sněžné boby. A všichni členové štábu měli na kolenou dlaždičské nákolenky. Bez nich by 200-metrové plížení štolou nebylo bez následků. Malý profil dolu ukazuje na středověký původ, ale je pravděpodobné, že těžba se sem mohla ještě koncem 15. a 16. století vrátit. Tady to, co je pode mnou, to je hloubení dolu. Vidím celou řadu stojek a vidím prkna. Kam to pokračuje dál, se neví, že zatím tato část dolu nebyla vyčerpána a ani zde nebyly potápěči. Tohle dílo má poměrně velký potenciál objevu nových prostor, ale asi nikdy nebudou zpřístupněny turistům, protože by se museli plazit po čtyřech. Lidé chodí do starých dolů a mají pocit, že tady najdou poklady. Ve skutečnosti zejména v těch hodně starých dolech je problém vůbec uvidět kousek rudy. Jak je to s archeologickými nálezy? Prakticky v každém dole máme želízka, to znamená taková ta věc, pomocí které horník razil chodbu. V několika dolech byl nalezen džbánek a je to vlastně taková bandaska na svačinu. Jinak si to neumíme vysvětlit. To, co bývá ale velice časté, jsou kusy dřeva, zejména v těch zatopených dolech. Tahle stará dřeva mají jednu velkou výhodu. Já je můžu říznout, změřím odstupy letokruhu od sebe a srovnám je s nějakou regionální škálou a tím získám datum, kdy bylo skáceno dřevo, které se použilo třeba na výdřevu v tomto dolu. Této kouzelné komunice pokryté krápníky vůbec nepochybujeme, že jsme ve středověku, nějakém 13. nebo 14. století. Komunka je tady proto, protože tady byl hašplot, rumpál, který měl velkou kliku, aby ty horníci mohli vytahovat rudu z hodně velké hloubky a doopravdy tady jsou zbytky hloubení, které vedou do neznámých hlubokých partí dolů. Královské město Mělník patří mezi nejstarší česká města. Je zhruba tak staré jako Praha, protože se vyvinulo z podobného slovanského hradiště. Navíc tady působí ten efekt magie soutoku, která má vždycky nějaký komunikační význam a zejména na Mělnice i ta vysoká skála, je vidět na Říp a na České středohoří. Od 13. století se tady rozvíjí město, které mělo od samého počátku jenom jediný velký zdroj vody. Podívejme se na tuto mapu, tohle Mělnické náměstí. Tady jsou měšťanské obchodní domy, které mají několik pater sklepů, ale tady je ta vlastní studna, která je dneska hluboká 54 metrů a je hrozně široká právě proto, aby dole nějakých 7, možná 10 metrů vody, že jo, aby vznikla dostatečná zásoba pro všechny obyvatele města. Nahoře na náměstí původně stávalo vodní kolo, v tom chodili prostě dva chlapy a vytahovali vodu z té studni, přicházeli lidé a vodu od nich dostávali nebo si ji kupovali. Postupně od 13. století ve městě začal vznikat systém sklepů, které mají až 3 patra a podle dokladů proplacených kutnohorským horníkům víme, že právě dělali horníci. Mělnické podzemí je vyrubáno v opukách, to jsou druhohorní jílovité a vápnité jílovce, které se usazovaly v mořském prostředí.
Konec konců svědčí o tom i nálezy mušlí z té doby. Ale kromě toho je tady věc, která není tak úplně obvyklá. A to jsou takové ty uhelné vrstvičky, které vzácně nalezneme. A jedná se o to, že do toho mělkého moře byly z pevniny splavovány celé kmeny, které se pak prostě posadily na to dno a tím horotvorným tlakem se původní kulatý kmen vlastně tak jako splácnul do dlouhé, tenké čočky. Dvě patra sklepů uvidíme nejenom v návštěvnickém podzemí, ale jsou zachována i pod většinou historických domů na Mělnickém náměstí. Důl Skalka v Mníšku pod Brdy má pro návštěvníky příjemné překvapení. Do jeho prostor ho doveze kilometrovou přístupovou štolou důlní vláček. V podstatě důl jsme získali v roce 2004 jako občanské sdružení od Ministerstva životního prostředí převodem, protože se ukázalo, že důl nikomu nepatří, nebo potažmo patří státu, nemá vlastníka. Takže vlastně šlo zrealizovat tu myšlenku, že na nás důl převedou a my z něj vybudujeme postupně muzeum. 10 let trvalo, než jsme vlastně důl zpřístupnili, než báňský úřad schválil teda určitý okruh v tom dole, který je přístupný pro veřejnost. No a těch 10 let předtím jsme ten důl dávali dohromady tak, aby splňoval všechny bezpečnostní podmínky a aby tady zase znova začal fungovat vodní režim a větrací režim. Elektrika se zaváděla nová a takový všechny ty věci, koleje se opravovaly. Bylo toho hodně. Ve vyklizených a upravených částech dolu si návštěvník může prohlédnout vše, co na šachtě zůstalo po skončení těžby. Vozíky, zbíječky, nástroje, staré helmy, svítilny a další pomůcky, které horník potřeboval při práci. Ložisko Mníšek představuje poměrně rozsáhlé ložisko, ale chudých rud. Je tohleto vlastně červená část, je rudní poloha, která má mocnost tak třeba 10 nebo 12 metrů. Vychází na povrch, tady můžeme tušit nějaké středověké dolování, ale moc o tom nevíme, potom nějaké dolování v 18. století. Dneska se do dolu chodí tady na úrovni kdysi 16. patra a celý důl má délku okolo 8 kilometrů. Dole jsou břidlice a nad tím jsou křemence a ty vytvářejí ten svah, na kterém stojí slavný poutní kostelík na Skalce. Ložiska železných rud této oblasti měla původně charakter vrstvy. Horotvornými pohyby ta vrstva byla většinou nějakým způsobem šikmo postavená a tehdy těžba probíhala tak, že v rámci té vrstvy byla vyražena šikmá jáma. Ta jáma často byla slepá, to znamená nešla na povrch. Pod tou jamou byla ražena patírka, která byla někdy jenom 10 nebo 12 metrů od sebe, takže pode mnou je zatopených dalších 16 pater dolů. A těžba probíhala velice jednoduchým způsobem. Ta
Narubaná ruda se dávala do vozíku, ty se vyvážely, tedy jak to vidíte vlastně, tou šikmou jamou nahoru. A v okamžiku, kdy ten vozík byl na úrovni patra, tak se vyrazil ven a tady byl oběh vozu a ten vůz se vyvážel ven z dolu do huti. Větrací šachta Míšeckého dolu. Líbí se nám zejména proto, protože má krásnou ozvěnu. Když převezmete starý důl, tak vypadá nějakým takovýmhle způsobem a vy z toho pak děláte prohlídkovou trasu. Význam dolu Skalka u Míšku je ten, že nám zachovává stav Železného dolu z konce 50. a ze začátku 60. let, kdy podobných dolů běželo v celém kraji několik. Mokrsko a Čelina jsou součástí historického revíru Psí hory, kde bylo zlato těženo už od středověku. Zdejší zlato je velice jemnozrné, je vázáno nikoliv na tyhle ty velké křemenné žíly, ale na tenké žílový žilek. Proto z pokusných důvodů vlastně byla vytěžena velká komora, která je dnes přístupná návštěvníkům. Průzkum Petra Morávka tady odhalil poměrně vysoké zásoby, minimálně okolo 100 tun zlata. Kdy budeme tohleto ložisko zlata těžit? Možná nikdy. Abychom ho ale vytěžili, tak musíme v podstatě odtěžit půlku kopce, rozemlít ho úplně na prášek a zbytek rudniny musíme kyanizovat, že to je v současné době jediný způsob, jak jsme schopni získat zlato právě z těch jemných a roztroušených rudnin. V současné době tento revír slouží jednak jako školní důl ČVUT, jednak slouží pro správu úložiště radioaktivních odpadů jako experimentální pracoviště, kde se modelují podmínky oběhu vod a podmínky, které mohou panovat na některém z budoucích úložišť vyhořelého odpadu. Evropská unie pověřila 4 země a mezi nimi i Českou republiku, aby navrhli konstrukci tlakové a těsnící zátky, která v hlubinném úložišti radioaktivních odpadů bude uzavírat ukládací vrt z kontejnery vyhořelého paliva. Zároveň musí autoři projektu experimentálně ověřit i její funkčnost, a to v reálných geologických podmínkách. Druhý experiment modeluje uložení ukládacího kontejneru, který má teplotu kolem 90 stupňů Celsia a je obalen vrstvou jílovitého bentonitu. Během několika let zjistíme, jak bude v hlubinném úložišti bentonit působením podzemní vody zvětšovat svůj objem a utěsňovat pukliny v okolním horninovém prostředí. V posledních letech vidíme, jak se otevírají nová hornická díla pro veřejnost. Myslím si, že zatím něco víc než pouhá úcta k dějinám a k hornictví. Skoro bych řekl, že jako lidstvo jsme si moc nevšímali země, vody a vzduchu. Hodně na té vodě je to patrné. A že vždycky živly, když si jich nevšímáte, tak zlobí asi jako malé děti v mateřské školce. To znamená, chodíme do podzemí nejenom proto, abychom si prohlédli rudní žíly a práci horníků, ale proto, abychom se dostali dovnitř země a možná se naučili nějakému novému vztahu.